A byl tam Limba, já jsem ho poprvé v životě viděl a nikdy jsem ho předtím neviděl a vím, že to je takový charakter a přišel za mnou a říká, ty vole Carlosi, ta malá svině mě tak sere s těma kecama a já mu říkám, ty vole nebo já ho 30. zmlátím, on mi říká, ale ne Kincel, já myslím ta malá štětka. Já... tak mu hnedka šlo o ty kauzy a o ty, tak jsem se smál, říkám, ty vole.